Vítám vás u videa s Farmerami. Takže dneska jakoby nevím, co asi udělám, protože jinak gratulace nějakými přišly na ten level 100. A hlavně já bych vám chtěl říct, že video, co jako teďka jsem se koukal, to vyšlo jako ze stovky, už má 48 zhlédnutí. To normálně jako normálně neobvyklý. Jako ví, když natočí někdo jako postup jako do nějaký tý, do něčeho takového kulatýho, jako je stovka nebo tak. Prostě tak to se žádá o slavu, takže na to lidi koukaj. No tak, ale teďka si jako že si prostě říkám, že nevím, proč teď dneska nenapíšu do popisu třeba toto říkám vždycky na konci videa, ale to asi ne, protože to stejně řeknu, ale kdybyste třeba napsali k té stovce klidně nějaký komentář, protože jediný komentář, co tam je, mám já jakoby komentář a v tom komentáři jsou všechny důležité informace, co požadují od vás, takže pokud byste byli tak laskaví, klikněte prosím vás na ten odběr, protože já potřebuji nějaký ty odběratele nazbírat, mám jenom 10 odběratelů, takže by se mi nějaký hodili, nějací. Hlavně jich moc nemám, a to mám tolik videí na svém kanále. No, takže farmě, nebo já bych vám chtěl ještě říct k té farmě to bude, že si zajdu na stunek, tady si dám toto, potom toto, toto a toto, myslím, že teď už by to mohlo, ne, ještě nepadlo. Padne to teď. Uvidíme, jestli se zastaví zvířata u dekorací. Pokud jo. Jo, zastavili. 295. Takže včera to byla stovka. Dneska 295, takže poslední pětka do 300. To bude taky pěkná oslava. Jestli někdo bude koukat na 300 levelů, ne, jako série 300 jako ten level na Bahramě, tak to se žádá další oslavu, protože to byste na to taky mohli koukat, protože to mi bude zbývat jako 300 dalších levelů, protože maximální počet je teďka 600 levelů na Bahramě, maximální. Takže se uvidí, kdy tam dorazím, pokud tam vůbec dorazím. Takže ochranář vačnáců. Divný, ale beru. Takže když už na tom stonku jsem, tak proč jako si ho nesklidit celý, to si říkám vždycky jakoby. Hlavně budu mít nějaký ten bahabot navíc. Tak. Maximálně teďka řeknu o farmě, že jsem rád, že jsem do té stovky dorazil, že ten postup toho videa se bude dařit fakt docela dost dlouho. A dneska bychom si to nějak jakoby ostřeli, tak já si tady otevřu tohle tu bednu 100 000. A výborně, konečně se tý stroj 48 hodin. Dlouho jsem čekal, tady jenom 90 000. 4 beden. Tady bude toto. Dárky zase. Lístky. To klasicky. Krycery si nechávám zase jako nazbírat do nějakého určitýho toho bodu. Takže perničky tam jsou tentokrát. Plníková bedna. No, příšera, výborně.
Takže něco tady můžu protočit. S tím, že by se mi hodila ta zeleninová skluzavka, kterou jsem se dneska vytočil na vedlejší farmě. Tady doufám, že nestrefím tuhletu hrůzu. Jo, dobrý. Takže to poslední slípka, toto. No, tak ani jedno, ani ty hvězdičky. Nákladní vosel. Poslík, aha, já si říkám, proč je to tolik hlasitý, já si to zapomněl tady snížit hlasy. A teďka pokud nemáte nějaký jiný plán, takže si asi budu sklízet kopretinu, takže tam nevím, tady mám ještě dodatek mrkvovek, takže určitě se jako bude dost dobře sklízet, když mám nějakou tu dobrou náladu. K tomu mám ještě tu stovku, takže tady by to chtělo ještě nějakou tu miliardu získat, ale miliarda ne, prostě potřebuji maximálně tak měl bych cíl takových 40 mega, ale to nevím, jestli se stane, protože když si představíte, že bylinky jakoby, že mi to kupoval skoro každý na začátku, potom mi někdo nechtěl koupit to 40krát už žlabní růže za těch 8 mega nebo kolik to bylo. Takže prostě to propadlo z toho trhu, takže já to jsem měl nějakých 25 mega nebo tak, to si pamatuju. No je to prostě strašně dlouho už. A nevím, kdy to bylo, kdy ta akce probíhala, myslím, že to byl nějak únor, nebo co to bylo. Hlavně teďka, dneska je sobota, takže ještě dva dny a týden a bude velikonoční speciál, takže se těšte, akorát nevím, co budu dělat na ten velikonoční speciál, protože možná jako si tady předložím nějaký téma jako o velikonocích, nebo ne, velikonoce zná každý, šlehají se holky, dostávají se vajíčka a určitě tady na farmě bude i nějaká akce, jak je známo. Na Velikonoce prostě jsou ty akce jako velikonoční, takže doufám, že nějakou bude RT mít i na tentokrát. Takže 796, kolik je potřeba? Tisícovka. To ještě nějakou dobu potrvá. No tak každopádně se podívám na ty oficiální oznámení. Takže 22. Rozkušený vejcokraslič. Začíná 17. za 3 dny. Potom předtím ještě Renzo, ovocný trh, potom děsivá noc a děsivá akce, takže určitě se máte na co těšit, pokud to bude Renzo, takže si určitě budu muset šetřit další mince, nebo si ušetřím další mince na, nevím, jestli budou nový odměny. To nevím, bylo by dobrý, kdyby tam byla ta nebo jasa, nebo maďou, nebo tak nějak ty novější stromy. Prostě a byla by hned zábava. Pro někoho, kdo by neměl stromy. Jako takový, co by neměl. Tak akorát já jsem si asi zapomněl dát tady Kalahari na tu
plochu, normálně si říkám, že... Já blbě jsem si je tam nedal, takže nevadí. Já to jenom rychle projdu, no to nic. Jsem nezjistil. Nic prostě. No a tady se mi hodí ještě ty orly, jenže orly vůbec nemám. Takže, co tady? To je jasný, určitě až začne děsivka, tak ze všeho nejdřív si splním tu vrbu a bude to. Je minečku, 300 papoušku, co mi tady drtí. Je drtí tady normálně. No, tak nevím, co bych dal. Jako, na co se podíval, je jedině tady body na Baha, což je nějakých 6 mega. Jako to je úplně hrozný číslo, jako 6 mega, jako je to už takový větší číslo, takže ta pětka bude úplně nejnáročnější. Myslím, že v té nejnáročnější pětce i tady Romana, že já vím, protože já jsem nějaké 291 nebo tak nějak asi, já nevím, jenom si tak typuju, že já to nevím, mohla za tím postoupit. Takže dávejte lajky a odběry a tohle by pro toto video bylo všechno. Doufám, že jste si toto video užili a já se s vámi loučím, tak ahoj.